Krásný den všem, vítám vás u nového videa a pro ty, co mě neznáte, protože vás tady docela dost přibylo, já jsem Lucie a jsem vdaná za Itala, a proto v některých videích uslyšíte i italštinu a natáčím především vlogy, ale i třeba fashion videa nebo jako dneska takovýhle hauly. A dneska to nebude fashion haul, ale bude to haul s doplňkama nebo dekoracema do bytu, protože s Danem jsme se rozhodli, a Dan je mimochodem můj manžel, pro ty, co neví, jsme se rozhodli trošičku si to tady zrenovovat a obnovit některé doplňky a dekorace. A především teda vyměnit tady tu sedačku, na který právě sedím, protože toho už mám docela dost za sebou. A ačkoliv to je sedačka, kterou úplně miluju a byla to láska na první pohled, tak přece jenom už jí máme 9 let. A se sedačkou jsme se pak následně rozhodli to vzít z gruntu a obnovit tady i další věci. Byli jsme včera v IKEA, takže tady uvidíte věci z IKEA, určitě uvidíte věci z Pepka, protože tam taky moc ráda nakupuju a dvě věci tady mám z jiných obchodů. A asi rovnou začnu těma dvěma věcma, co říkáte. Z Primarku jsem si kupovala tady tu nádhernou svíčku, která fakt moc pěkně voní. A jak vidíte, tak já už ji mám skoro vypálenou, už tam mám jí než polovinu. I když je léto, tak já palím svíčky právě, když jsou takovýhle dny, takový jako šedý, pršavý, tak mám pak náladu právě si zapálit svíčku, dělat si takovouhle atmosféru se svíčkou. Fakt krásně voní, taková ta čistá vůně. Ale měli tam víc variant, měli tam i takovou růžovou. No a potom ze Sinceje jsem si kupovala tady ty hrníčky, růžová, nádherná barva. Mám v ním teďko kafíčko, takže z něho teďko piju. Měli tam takovou krémovou barvu a šedavou barvu, ale nemohla jsem odolat růžový, takže jsem si vzala růžový hrneček. A pije se z něho moc dobře. Dál bych pokračovala asi třeba Pepkem a první, co tady mám, tak je ta stříbrná dozička, uzavíratelná, má takhle víčko. A to je zároveň takový tip pro ty z vás, kteří, nebo spíš ty z vás, které chcete mít v koupelně trošičku skované dámské hygienické potřeby, tak já si právě takhle dávám tady do té dozičky a mám je hezky po ruce u toalety a použít se to úplně dá na cokoliv. A úplně nevím, kolik stála, myslím, že kolem taky nějakých dostovky určitě, nějakých třeba 60 korun, něco takového. A měli tam vícero druhů. Já jsem si vybrala takhle tuhletu blištivou stříbrnou. Potom jsem si tam pořídila tenhle ten věšák nebo ramínko. Nevím, jestli je původně určený na šátky, nejspíš ano, ale já ho používám na pásky a dá se dát hezky do skříně, zavěsit na ně pásky nebo šátky právě ve skříni, ale já to mám pověšený zezadu na dveřích a tady úplně taky nevím přesně cenu, ale myslím, že to bylo 25 korun. Přesouváme se na věci do kuchyně, co se týká Pepka. Tak jsem si tam pořídila tyhle ty úžasné prtínka, které jsou plastové a jsou docela ohebné, jak můžete vidět. A vzala jsem takhle tuhle velkou variantu, růžový, a bílou menší variantu, což si myslím, že je úplně dostačující. A taky stále strašně málo, ale úplně přesně si nepamatuju kolik. A ještě jsem si tam vzala takhle tyhle ty utěrky, které jsou za mě docela super. Byla jsem tam teda na dvakrát. Poprvé jsem vzala tuhle tu variantu s bílýma proužkama a růžovou utěrkou a třetí utěrka byla takhle s tím florálním vzorem. A ta se mi líbí asi za všech úplně nejvíc. A ta už teda teď putuje do špíny, protože tu jsem používala. A vzala jsem si poprvé právě, když jsem tam vzala, tak jsem vzala jenom jedno balení, protože jsem chtěla vidět, jak budou vypadat po vyprání, jestli budou dobře sát a tak, jenom tak jako na zkoušku a jsou super, takže jsem si tam potom vzala ještě tuhletu variantu, kdy vlastně je tam takhle tahle šedá se stejným vzorem takhle, ale v růžovém a potom jednobarevná šedá. Je 60 korun takhle to balení po třech, takže za 20 korun jedna utěrka si myslím, že je docela fajn. A pak jsem tam vzala rovnou i ručníky, taky takhle růžový. Jak můžete vidět, tak jsem se zblázněla do růžový. No a vzala jsem teda takhle tyhle ty ručníky. Dva menší, nebo klasický, tady mám vlas. Dva takový ty klasický takhle. A pak velkou osušku takhle. A jsou úplně super, jsou 100% bavlněný, příjemný na tělo a taky už jsem je několikrát prala a jsou fajn, vydržely jak barevně, tak
taky ten materiál. A ty malý ručníky myslím stály kolem 30 korun a ta větší osuška stála myslím 50 nebo 60, něco takového, nejsem si úplně jistá. No a poslední věc, Pepka, co tak koukám, jsou tyhle krabice. Myslím, že se tomu říká i krabice. Jsou to tyhle ty krabičky, které se dají jednoduše složit, co mají takhle dno. Takže se dají takhle složit. A tady mám někde zrůk, abych vám rovnou řekla, kolik stojí. Jedna stála 50 korun. Nejsou až tak pevný jako takový ty z IKEA. Já jsem se rozhodla, že si je vezmu, abych tam dala menší kabelky, abych je měla hezky pohromadě a nebyly úplně rozházený po poličkách. Takže jsem si řekla, že budou fajn je mít vlastně ty kabelky uspořádané takhle uvnitř těchhle z těch krabiček. A vzala jsem teda takhle dvoje. A zase těchhle z těch krabiček tam měly neskutečný výběr. No a přesouváme se pomalu na IKEA. To tady mám takhle velikou tašku. Nebo velikou, no to je ta jejich menší taška. Která jak můžete vidět, tak tam mám kytičky. Plus tady mám nějaký věci ještě stranou, ty větší věci. Takže můžu začít tahat. Vytáhnu takhle první ty dvě kytičky, které už jste mohli malinko vidět. Jsou to tyhle ty umělý fíky. Kusy. I než jsou hezčí živý kytičky, ale mě každá kytička umře a jediný dvě kytky, které mi přežily léta letoucí, je tchýnin jazyk, což ani nevím, jestli je správný název, tak to je taková odolná kytka, která mi vydrží. Pak mám dracenu, která je taky docela odolná a to jsou vlastně jediný kytky, které mi neuhynou, které mi neumírají. A mám takhle teda fíkusy dvakrát. Měli je tam ve slevě za 50 korun jeden, což si myslím, že je úplně super. Většinou ty umělý kytky stojí strašně moc peněz. Takže jsem vzala takhle rovnou dva. Nevzala jsem si jenom tyhle ty dvě umělý kytky, mám tady ještě jednu. Mám tady tuhle tu převislou kytku a líbí se mi na ní právě ta barva, že není úplně taková ta citá zelená, ale že to je takhle trošičku jako kdyby vybledla zelená. A mám úplně vymyšlený, kam ji dám. Vždycky se mi líbily tyhle ty převislý kytky, ale nikdy jsem žádnou neměla. Takže jsem si teďko řekla, že když jsem jí tam právě v týke viděla, že jich hrozně chce, tak jsem si ji takhle pořídila a tam jsem stála stovku jenom. Pak tady mám věc, kterou vám asi tady úplně fyzicky neukážu, ale teď to uvidíte na záběrech. Je tady ten tác, ne tác, prkínko. Tady jsem nechala si i tuhle tu věc, aby se vám mohla ukázat, jak se to jmenuje. Já už jsem to prkínko podle veliký chtěla nějakou dobu. A za mě je super, hlavně třeba před Vánocema, když válím těsto na cukroví. Potom doplněk hrozně důležitý. A tahle ta lžíce obrovská na boty, na nazouvání bot. Dany, když ji viděl už z dálky, říkal, ježiš, už tomu běžela, říká, ježiš, to je hrozně pohodlný, takže jsme vzali i takhle tuhle velkou dlouhou lžíci, takže se musíme obě ohejbat a můžeme ze stoje si obouvat hezky botičky. Potom další věc, kterou tady tahám, je tady ten olej, možná to je něco, nějaká penetrace. Je to na kuchyň, protože máme kuchyňskou linku ze dřeva, tak to je taková ta ochrana, která právě nepropouští potom do toho dřeva vodu. Co taky nesmí chybět, jsou tyhle feltríny pod nohy židlí a stolu a vůbec celkově nábytku, který šoupete po podlaze, protože tak mám docela delikátní podlahu a neradi bychom ji poškrábili, takže vždycky pod židle dáváme tyhle ty feltríny. Ono to možná má i nějaký jiný název, já tomu vždycky říkám feltríny, ale možná to má nějaký úplně jiný název, který ale tady napsaný není, takže nevím. Další věc, co nikdy nesmí chybět, když nakupuju v IKEA, jsou tyhle ty uzavíratelné pytlíčky. A já si beru tu nejmenší velikost vždycky, protože mě to úplně stačí, já nepotřebuji nějaký 2,5 litrový sáčky. Mně stačí tyhle ty malinkatý. Už tady mám poslední dvě věci z IKEA. A jedna z těch dvou posledních věcí je tahle krabice pod postel, což asi takhle úplně složený nechápete možná, co to vlastně jako ukazuju. Ale tady podle toho obrázku možná můžete trošku tušit, co to je. To je taková ta opravdu, co se složí, je na zeď uzavíratelná, strčí se pod postel do skříně kamkoliv a můžete tam dát prostě věci, nepráší se na ně. A zase sem dám nějak prostřih, abyste viděli, až ji složím, co to vlastně ukazuju. Skup se to jmenuje.
A potřebovala jsem ji právě, protože je malej Leone, mám čivaváka, který mi kouše pod poslední krabice. Co musí jít? Abych tomu předešla právě, tak jsem si řekla, že koupím tuhle, kterou okusovat nebude. A poslední věc je... je tahle obrovská, tenhle obrovský rám, protože s Danem máme nádhernou fotku, kterou mi nechal vytisknout na plátno. Se nám právě při stěhování rozbil ten rám a od té doby tu fotku nebo to plátínko máme srolovaný ve skříni. A je to hrozná škoda, protože ta fotka je fakt nádherná a chtěli jsme ji si nechat pověsit, takže jsme teď v IKEA právě koupili tady ten rám. A to plátno je 50x70, takže budeme vlastně to plátno dávat bez toho passpartu. A vy si můžete tipnout v komentářích, kam ten obraz pověsíme, nebo kam tu fotku potom pověsíme, protože já mám v plánu ji pověsit za mě na tuhletu stěnu a Dani by ji chtěl mít v ložnici. Takže si můžete tipnout v komentářích, kdo z nás vyhraje, protože my máme občas takovýhle války, kam co umístíme a pak vždycky chodíme a navzájem si to přemysťujeme, což je vždycky sranda. A to je všechno pro tenhle ten růžovej haul, víceméně růžovej. A pokud se vám video líbilo, budu moc ráda za váš like a můžete taky odebírat tenhle kanál, můžete odebírat i můj Instagram a uvidíme se u dalšího videa. Čau!